Takže ahoj u dalšího dílu ze 7 Days to Die. Kopeme tady tu základnu. Vykopal jsem už nějakých... pár bloků. Asi 20 bloků do země, takže nic moc. A mám problém tady s teplem, protože tady je strašný teplo, takže... jedu se trošku ochladit tady nahoru. Doufejme, že to pomůže tedy. No a dnešní díl nebudeme kopat, jako budu kopat až potom. A vidím, že moc teplota tady dolů nejde. Takže si vezmu ještě jednu bandáž a... udělám si skleničku juky. Teplota jde dolů, no ale nic moc. Ta rychlost. Jdu si ještě nazbírat trošku tady juky, no ale... No ale pojedeme asi dál. Už máme 40 a já jsem se chtěl podívat tady do toho městečka, který je před námi, takže je to v pohodě. Už jen sjet ten kopeček dolů. Tamhle už vidím to městečko, takže je to v pohodě. To už jsem jednou říkal, že jo. Dneska asi mám celý den pohoda. A nad ránem, když jsem kopal, tak tam přiběhli zombíci. Bylo jich docela dost, ale ty framey v pohodě zabránili, aby se dostali nahoru. Tady je náhodou dobrý nájezd, takže to je perfektní. Je to přímo u města, takže to jsem docela rád. A my máme tady takový úkol najít nějaký augr.
Toho psa doufejme, že zabiju. To by bylo nemilý, kdybych ho nevtrhl. Jo, dobrý. Ona nám stala. Nevstala. To se mi zdálo. Takže budeme tady lootit v tomto městě, protože je nejblíž. Je jich tady požehnaně. Pilky. Vitamíny, tak ty zkusíme vzít si. Dělá to něco? Asi nic. Lutit je budeme až potom. Co automat? Jo, je za prachy, takže tohle ten není ten dobrý. Tamhle. Ty zombíci nic nemají u sebe. Tohle ten? No. Jo, nepotřebný věci. A tady je mina. Pěkný. Někde tady je? Voda. Tady taky nikdo. A tady. Pivka. To už při kopání nějak nepotřebuju, protože
Rostlinky, farmář, co bych od něj očekával jiného, že jo? Já jsem se netrefil. Jo, ty boty skrapneme a z toho vyrobíme koloty. Nejdříve musíme tady to hezky vybílit. Vyčistit. Tady je kuchyň, tam je zase miná. Výborně. Já to skrepnu, nepotřebuju. Teď to tady prohledáme pěkně. Takže první čas máme za sebou a měli bychom najít nějaký lepší podnik. Jo, tady někde jsem viděl sejfy. V takových věcech předpokládám, že by právě mohl být nějaký ten augr. Je to zásadnější věc. No a tady nic jiného není. Takže si rozřežeme ty zombíky aspoň ještě a půjdeme o kus dál. Tak to chci, prasátko je dobrý. Bude v tom nějaký aspoň. To bylo tak rychlý. Asi jo? Co je tady? Tady není nic. Tak já trošku pojedu městem. Co tady vlastně je?
jestli je nějaký zajímavý, či je absolutně nudný. Zatím vypadá hodně. Kromě těch dvou podniků, téhleté benzinky. Tady nic není. Já chtěl jsem si věci dát z baťohu pryč. A nevím, proč tak parkuju strašně daleko. Jo, ty věci. Takže pekáč. Animal hide. Použijeme zase nějaké ještě tyhle ty. Maso zahodíme. To asi tak všechno. No, ale tady ještě jedna paní. Skleničky, no. Nic moc. Jo, tady jsem byl. Zatím nic schovaný není. Tady taky ne. Tak můžeme jít do domu, který to bude. Tenhle ten ošklivější nebo ten lepší? Ten lepší by mohl být lepší. Přebiju. Pistolka, dobrý. Náboje, no, vypadá minus 3. Tak to si vezmu na sebe a tohleto dočasně dám pryč, protože tam potřebuji opravdu věci, které mě budou chladit v té poušti. Jedině tak vidím, že to tam přežiju.
on je nahoře, nahoře. Není nahoře. Venku. Almost me. Tady jsou ty schody, po kterých jsem šel nahoru. Tady ta lednička. Tak ona mi udělali tady novou cestu. Já mám pankeláry. No jo, teď je můžu použít. Ten vedlejší jsem chtěl. Skleničky. Skleničky. Jídlo. Ten druhý si dáme taky ještě, jasně. Can of stock. Jo, nemáme. Hlad. Už. Tak to jo. Fuj. Ty mě vždycky lekaj. Vždycky přijdou tak potichu. Plus 17, jo. To asi budu brát na sebe. Ještě někdo? To už máme něco takového na sobě, ale ještě tady.
On už je mrtvej, tak to jo. Plus jeden. Tak to nepotřebuji takový hadry. Já potřebuji minusový. A reparejme kit. Nový dveře. Trošku je utravím, jo? A je to safe. Tak to jsme chtěli něco takového. Auger. Je tam auger. Není. Zajímavé věci by tam byly, ale... se nedostanu dolů. Uf. Přebytí sklepnu, mechanik pár beru. Tak já si jdu uklidit věci do motorky. Jo, tady je. Takže náboje na nic. Tohle to můžu skrepnout, to si vyrobím. Peníze si tam dám, plasty. Mechanika a repairing kit. Ostatní věci ještě můžu najít a stakovat. Pravděpodobně, že je najdu i větší, než co jsem dal zrovna dovnitř. Minus 6, wow. Beru. Plus 1, takže teďka zase 5. Já mám tam vlastně cooking pot, takže to můžu stakovat hezky. To je všechno? Asi jo? Tak já si zajedu do své nové báze, tedy kterou budu vyložit věci a podíváme se potom do třeba po této silnici si zajedeme jen tak podívat. Takže teď pojedu do té báze a pak se uvidíme na té křižovatce, jak nám končí, začíná černota. Takže ahoj, jsem tady na té silnici, jak vidíte, o které jsem si myslel, že nikam povede, ale bohužel tady končí, takže...
Takže nám zbývá ještě tahle ta senice a tahle ta. Takže zkusíme tu zelenou, protože tady je horko. Takže se vrátíme. Naštěstí to je kousíček, takže... vypadá to, že to je ta silnice, která je ve výšce a tím pádem kolem asi nic nebude a dlouho neuvidíme nic, no. Takže až dojedu do nějaký místo, tak já řeknu. Takže tady je to město, o kterém jsem nevěděl, ale teď už vím. Město zaslíbené, vypadá velký, je tedy kus od naší báze. Hned se podíváme na mapu, já se sednu, tady jen se podívám, co to je za díru. Aha, dobře. To měla být silnice, jen propadla. No a tady tohleto jsem celý musel ujet a dostal jsem se sem. No, je to kus, je to kus. No a teď si projedeme to naše nové město. Tady je vysílač, perfektní. Druhý vysílač. A my hledáme nějaký dobrý, nějaký knihovny, tools. Salon nechcem. Tady je továrna olejová. No, tak olejové továrny jsou dobrý. Protože kdybychom našli ten auger, tak budeme potřebovat spoustu benzínu, protože to je nenažeraná věc, která ten benzín papá velmi ochotně. Sweet. Takže to by vypadá na oblečení, tady je knihovna, výborně, to je hotel, aha, to je hotel. Tady je nějaká asi další vysílačka nebo co. Tady je meeting, tady je Hearst, tam to bylo medical, no, vypadá to dobře, autopart a laundromat, takže pravilna. No a my se podíváme tady, to vypadá báječně. Někde tam je. Jo, je po něm. No a to bude asi dneska poslední věc, co. Tady jsou sami tlušťaši. Tady by mohlo být něco zajímavého.
Tady se mi to líbí, samá bedna. Jo, tady bude ráj. Tady ten auger bychom opravdu mohli najít. Čtyři zombíci na jednom místě, tam to bude určitě něco střeženýho. Ještě tady něco jsem slyšel. Tady je další místnost, to je velký. A tady si. Chceš pomoct, že? Tady z tohoto dělny. Tady je benzín hnedka. Jo, já už nemám náboje. No, to bude zajímavý. Tady další. Výborně, tak toho taky jsme. Na izlíku jste všichni byli, jo? Co si mám vás myslet pak? To bude navenek už, to bude navenek. Takže to tady prohledáme. Nejdřív otevřeme všechny tyhle ty bedny a pak se podíváme. Kde se tady vzal? Neočekávali jsme tvoji návštěvu.
Pečka. Rozbijeme. A není v ní nic. To už máme, škoda. Ty hřebíky můžeme vlastně skrpnout. Co přidává to, tak to je na nic. Přidává to taky na nic. Bylo to fialový, no ale. Aspoň se najíme. Další konzerva. Tak se najíme trošku později. Ale tady ještě jeden. Co ještě? Jdeme rozbíjet tyhle ty poklady. Augr, jednou bude augr už. No. To bude spoustu krát nic a pak najednou to bude poklad. Jo, jo. Zatím nic. Nic. Co z toho bude, když to skrepnu? Železo? Hau. Předpokládal jsem, že z toho bude nějaký spíš plasty nebo takhle, ale... Repair kit, tak to máme kam dát. Rukavice. Tady se objevila jedna paní. Tak já to můžu vlastně vyházet, já jsem to vyhodil, takže... Takže můžu jít dál prohledávat.
To bylo za kalhoty. Plus jedna, no, tak to nechci. Hledám věci s mínusem. Takže. Nic moc. Taky nic moc. Plus a minus. Ale to bychom museli přijít o ten. Minus 6 a já mám. Jo, musím to vzít do ruky, abych zjistil, co je lepší. Tohle to je horší. Takže to skrapneme. A zbraně. Tohle to taky můžeme skrapnout. Tu čepici taky. Tady je safe. Kompan bouv. Takže na luk lepší. Máme? Máme, bohužel. Ještě tady je máme. A jo, tady jsou ještě sejfy. Já si to musím vzít do ruky a vyzkoušet. Vysací zámek, jo. Na tu novou motorku bychom to mohli použít. Tak co, můžu papat? Jo, můžu. A jdeme dělat safe. Jakmile uděláme ty sejfy, tak se ještě půjdu podívat na ty knížky a tímto sérii skončíme. A bouf. To mi děláte radost. Děláte mi radost, ale já to nemám kam dávat. Takže začneme skládat. To je všechno. Co tady? Můžu něco do toho dát? Tady nemůžu. A mám jen Magnum, Hunting, pistol. No. To moc kompatibilní není. Tady bylo co, hunting. Tak to můžu složit s tím letím. Hunting. Počkat. Jo, to nemám.
Teďka jeden grip si vezmu. Jasně, že je ten lepší. No a pistol se začíná rýsovat další. Nejdříve si uklidím věci. Takže tohleto vypiju. Tohleto není komplet pistol, magnumku. Tady nic nemám. To je asi tak všechno. Jo, zámek. Mám tu zámek, tady mám, ale knihovna byla tamhle nahoře. Ne, ne, ne. Tady vlastně nebyla knihovna, tady byl ten medical a knihovna byla tady dole. Oj. Uteču. Oba dva jdou na mě. Není. No, je lépe. Motorovka. Tu máme papíry. Benzín taky máme. Co by nahoře? Je tam dole, někde. No, vidím. Je to něco většího.
Takže doprohledáme knihovny a naberu si tady nějaký pití, když tu bude. A ještě mě láká ten medical. To. Zkusím ještě ten medical. To je znovu tam nahoru. Tady byl ještě jeden. A člověk si toho nevšimne. Taky nic neměl u sebe. No, moc velká klinika to není tady. Takže asi to bude dneska všechno. Já si půjdu podělat nějaký ty šípy a no a zajedeme si ještě tady do toho města jednou. Vypadá, no, máme ho celý prohlédaný. Vypadá, že tato cesta by mohla jít sem a pak si to vezmu tudy.
Já mám doma někde až tady, takže. Takže se uvidíme zase v tom městě. Tady ráno. A večer budu zase kopat, pochopitelně. Takže zatím, čau.